Čau ty lidi, tady Sahir, zdravím vás z Damašku, z Brna. Trošku nám prší, ale to nám vůbec nevadí, protože víte, co se stane s parkouristou, když venku prší. Prostě zmokne, to je přirozený. Ukážeme si dneska, jak na Speed World. Pokud se odrážíte z pravé nohy, tak na zítku umístíte svou pravou ruku. Je to vždycky stejné. Pokud se odrážíte z levé, tak umístíte levou ruku. Stejně jako u speed stepu je u speedu velice důležité načasování. Nejdříve se odrazíte, následuje chvíle letu, potom položíte svoji ruku na překážku, následuje chvíle letu a teprve až potom dopad. Během letu potřebujete kontrolovat váš balans ve vzduchu, umět pracovat se svým těžištěm. K tomu vám pomůže volná ruka a druhá noha, druhá než ta odrazová. Ukážeme si teď pohyb, který děláte ve vzduchu s nohou. Speed děláme ve velké rychlosti a cílem je to, aby jsme se u té překážky co nejméně zpomalili. Proto je důležité umět tady tu techniku správně navázat do běhu. Pokud se odrážíte z pravé nohy, tak vám doporučuji také na pravou nohu dopadat. Snažte se to navázat do toho běhu plynule. Na závěr videa pro vás mám jednu výzvu. Jděte ven a trénujte za deště. Nebuďte líní, staňte od toho počítače, vyjděte z toho teplýho domova, vyhřátýho a běžte trénovat ven.